Já tady mám strašně dlouho tenhle ten pevný karambit od firmy United Cutlery s tím podpažním pouzdrem. Když se objevil, tak já jsem doslova zajásal, okamžitě jsem ho objednal, že ho natočím na filmu a přidám na stránky. Neudělal jsem ani jedno, ani druhý, ani třetí. Já myslím, že to bylo právě v době, kdy jsem měl zdravotní potíže, takže tady zůstal ležet. Já jsem si pořád myslel, že už je nafocený, nafilmovaný a přidaný, a on nebyl. A je to škoda, protože mezi těma pevnýma karambitama je tohleto jeho excelence. Má úžasný design. A když United Cutlery začali používat D2, tak se z toho stal velice užitečný, pěkný nůž. No užitečný, pokud chcete někomu blížit. Že úplně pracovní nástroj to není, ačkoliv se to při sklizni některých plodin dá asi použít. Zejména rýže a cukrový třtiny a já nevím čeho všeho. Teď si dělám legraci samozřejmě. Řeže to, takže jo, když si budete chtít ořezat klacek na opejkání buřta a naříznout špekáčka, tak to funguje. A myslím si, že zrovna tyhle věci, které jsem jmenoval, tak s ním půjdou perfektně. Ale mně se líbí ten design. Od začátku ho dělali pěkný. Teď konečně z velmi dobrý oceli. Ten podpažní závěs bych asi oželel. Ale tady asi ani jiná možnost. Jo, dá se to pouzdro nějakým způsobem potom přidělat třeba i na opasek. Ale ten podpažní závěs nabízí teďka strašně málo firem. Hodně se na to lidi ptali v minulosti. Teď už to tolik není. Ono se to dá vyrobit, ono se to dá simulovat, takže ještě krabičku, já tady celou dobu honšu, to je řada, ve kterých se vyrábí tyhle ty často velmi pěkný, někdy fantazii, někdy i užitečný zbraně. Tady je nákres toho zavěšení na to podpaží. A jinak, on si určitě by si zasloužil nějaký to filmový použití. Možná, že už i v nějakém filmu byl, protože jsou karambity neskutečně populární v těch všech akčních filmech. Když se s nima dělají dlouhý bojový scény. Já si teďka nevzpomenu, ale vím, že minimálně ve dvou filmech vlastně nic jiného než karambity nepoužívali. A to i v docela zajímavých scénách. Takže karambity frčí. Tak já jsem konečně tenhle nůž splnil. Nafotil, nafilmoval, přidal na stránky. A i jsem ho pochválil, možná ještě víc, než si zaslouží.